Ano, tady vidím cheesecake, tak teď vaříme tady spolu hodně. No, máte to tu pěkně teda. To je divný. No tak jo, já vám přinesu tu polívku a ty panouky. Ty úplně ještě se mu nevypral. No, no a potom... Ale někdo si šel na to. Jste z Německa, že ano? Já. Jo, dobře, tak ty jména si nevšímejte, to je na obraz. To je na obraz, jo? Nemám plynovou drogu. A... Já jsem jako Luka manželka a to je ta dáma. Dobrý den, já jsem Luška a je mi 76 let. V žádném případě jsem se nepřišla vyhrát. To nejsem, budu si dělat, co budu chtít. Dobrý den, já se jmenuji Fero, je mi 50 let, neberu dávky, jarní karysalát. Co to může být, sakra? Takže na přípravu jarního karysalátu si připravíme 4 listy, zrádu a jednu do hudary. A to chce se vpůjít. Ježišmarja. Proč?